hápka, žádný věci. A teďka se vypustil stream. Vážení a milí, já vás vítám na dnešním streamu, kdo mě nezná, tak jsem Majzer, český master.cz hraje. A můžete se koukat, sledovat, a nebo se můžete koukat na sebe do zrcadla. Vítám vás u Dead Frontieru. Vím, jednou jsem to streamoval, když to bylo ještě v betě. Hra je stále zadarmo, žádný cross-platform, o tom nic nevím. A nevím, jak se mi bude dařit. Takže na Twitchi, na YouTube, na Mixeru a pak ještě na Mobcrashi by to mělo běžet. Měla by být slušná kvalita. Jsem zvědavý, jak dlouho přežiju. OK, 50 expů, když jsem umřel. Samozřejmě, že můžete z těch služeb psát. Můžete si klidně vlasy onanovat nebo ondulovat. Je to jedno. Nemám žádný hápka, nemám vůbec nic. Chtěl jsem se na to podívat, pořád tady okolo toho chodím jako okolo horké kaše. Už nevím ani, jak se to ovládá, možná, že se to ovládá z Porto si vítej na Twitchi. Ovládá se to asi ve SAD. Takže já bych se mu musel, samozřejmě si pamatuju, že se tady dá tradovat kosmetické věci. Nemám vůbec nic, ani nevím, jestli o inventář je tady, takovej strohej. Kosmetický úpravy žádný nemám. Jsem těsně před smrtí, tak uvidíme, co se stane. Já to zkusím tady prolutit. I need water. Jinak vážení, já ještě napravím, za chvíli napravím, aby tam byl náhled. Syn mě na to upozornil, myslel, že jsem to zahrajem CSGO. Nezahraju CSGO. Dneska ještě bude Minecraft, pokud vás to zajímá, půjdu na server a všichni jste tam zvaní. Server je nastavený pro 10. Takže malý moment, já tady ještě poupravím náhled, snad to půjde. Tak, tady. Původní náhled jsem nemohl najít, změnit miniaturu. Zatím to běží, jak by mělo běžet. Tak pojď, nezlob taťku. Taťka by se zlobil. Nahrávání. Jo, jinak můj syn píše a kontroluje. No. Já si to ještě jednou zkontroluju a půjdeme přímo na to. Jinak včera byl Dauntless, docela to bylo úspěšný, moc krát vám děkuju, že jste tady byli, anebo jste nebyli a že jste se podívali. Jak se dá farmit. Jo, už je to v pořádku. OK. Tak. Paráda. Kdyby náhodou byly nějaký problémy, samozřejmě jedu přes Restream.io, jinak hodem, to je můj syn. Tak já vás tady vítám. Já chtěl říct, hej Macku, co tady děláš? Tuž Krištofe, vítej tady. Konečně došlo na Dead Frontiers. Jinak, Krištofe, nevím jak se tady píše, jo, takhle, zmáčkneš Enter a normálně ahoj. No. Tak, takhle prostě můžeš napsat. Jestli ti to nefunguje, tak je to nějaký bug, doporučuji zkontrolovat počítač, vyčistit počítač a tak dál. Je to všecko jenom nějaký bug. No. Takže já půjdu lovit nějaký mrtvoly, co si vzpomínám naposled, jak jsem tady něco prodával. A to je tak všechno. Doufám, že tady budou nějaký bandáže. Jej, počkat. Náboje, ach bože. Vzít. Dobrá, teďka se nacházím na policejní stanici, kde si můžete ukládat samozřejmě věci. I svoje babičky a dědečky a všecko možné, co budete si jen dokázat moc představit. Tak. Jo, ani žádnou zbraň. Nebo mám? Mám? OK, tady se dá střílet. Jo. Znám jenom základní lokalitu a další věc neznám, tady už jsem byl.
Nebyl jsem tady. Byl jsem tady, byl jsem tady. Nebyl jsem tady, nevím. Jinak vážení, jedu přes Mobcrash, tento odesílá na YouTube a na ostatní. A jinak jedu přes Restream. IO. Samozřejmě, že aby nebyla kvalita na YouTube. Jinak, kdybych to dělal klasicky přes Mobcrash, což můžete streamovat i přes mobil. I need water. I need water. Potřebuju vodu. Nemám žádnou vodu. Potřebuju vodu. I need water. I need Takže water. pokud máte na další stream, čau kámo, a pokud budete chtít, tak si můžete přijít zahrát. Server se vám bude zobrazovat na obrazovce, buď vpravo dole, nebo vpravo nahoře a tak dále, a tak dále. Takže měl bych něco zničit, policajtka, a já jdu na to. Mám pár nábojů jsem našel, takže jdeme hardkorovat. Než půjdeme, aha, tam nemůžu. Chceš jít nahoru? Ne, nechci, co bych tady dělal. Třeba nějaký medkit. Nebo aspoň medvídka. Medvídek můj, při mě stůj, jinak lehce netancuj. A jestli vzpomínám, že tady byli ze začátku, když jste sem přišli, jen tak matně, tak tady byli zombíci. A jak jste se vrátili, jak se respawnovali. Nevím, co se od té doby odehrálo. Doufám, že náhledák je dělaný narychlo, původní jsem nemohl najít. A tak jsem zvědavý, jestli se vám aspoň trochu zamlouvám. No, je to i s novým logem. A já se tady musím vybloudit. Ježišmarja. Jak chci dolů. Bude asi tudy. Mám tak 1% zdraví, 1% hápek. Vy jste náhodou, nevím, jestli se tady dá grupovat, to taky neznám. Jo, to tudy dolů. Jo. Joj, já nejsem tak úplně mimo. A dneska to vypadá, že žádný drop nebude. Kdyby vás zajímalo, tak mám hru nastavenou defaultně takhle. Pokud bude méně slyšet, Zdušky Rito, ahoj, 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 nechceš si koupit Star Wars Empires? At War Gold. Tak. Rád bych, 30 Eček, díky, že jste tady napsal i v eurech. Za 1 euro? Jo, to je bomba, ale já jsem úplně vyždímaný. Jak jsem přemýšlel, když dám circle, stáhnu si ho, tak to zase hoši přestanete hrát a neváhat se. No. Tak, evropský server, můžete se automaticky připojit, jo, je tady nějaký multiplayer mod, a jinak to mám počkálovaný. Jo, ty to hraješ, já jsem to testoval, nikdo na tom nebyl, jako ve 4 já jsem pak nakonec takovej ten můj průběžný výrok a celkový výrok, když se vezme, tak je, jo, jsem s tou hrou spokojený, ale byl jsem naštvaný, že jsem ji musel odinstalovat z toho důvodu, že to nikdo nechtěl hrát. Hraješ Dua? Super. Můžeš si tam, v té hře je výjimka, nevíte o čem, o cirklu, jste lovci, sice tam lovíte taky určitým způsobem příšery, ale hlavně se tam fajtí, jdete na, jak se tomu říká, na majáky. A můžete se tam spojit s nepřítelem, což jsem ještě jakože normálně nezažil. Ještě tady něco prošmením, než půjdu fakt na ulici, třeba budu mít štěstí na medkit. Nebo nějakou konzervu, prosím, plesnivou. Ne. Ne, prostě ne, ok. Tady je ještě jeden stůl, čeknem. O, tady něco je. Jako neříkám, že to zase jednou nestáhnu, že jo. Zduř, Bedvíku. Angličtina mi moc nejde. Hlavně jsem zapomněl, co to tady znamená, takže vám to neřeknu. Co je shield? Medkit. Já chci medkit, ano. Yes. Tak. Soukromí.
Ano. Tak je tam určitá zóna, že tam vlastně musíte prostě, no asi, jo, počkat. Aha, já mám medkit, já ho mám hozený asi v bedně, 20% by se hodilo. Dobře, tak já si dojdu do haly. Jo, a kudy? Kde jsou ty praštěný dveře? Budu se modlit, aby tam byl. No, loví si tady zombíky, jak by řekl můj syn, a já jsem si na to naběh taky. Loví si zombíky. Je to trošku hororový, no. Příběh tady vůbec není podle mě vysvětlen, možná je někde napsán. Už mám konečně taky lepší zbraně, jo? Já když jsem to hrál v alfě, dostal jsem se konečně, když to mělo takhle. Jo, musím jít dolů, já jsem nahoře, ok. Tak, to už byl 4. nebo 5. alfa test. Jo. A no, ta hra je stará asi rok a kousek. Ale je ve vývoji. Mám jít do sklepa nebo nemám jít do sklepa? Vyberte si. Sklep nebo jít přímo do haly. Tak tam nebylo vylepšování, byl tam náznak, že tam nějaký vylepšování bude, ale nebylo. Dobře. Ještě někdo? Víte, jak sklepy strašně zbožňuju? Můžete tam najít schnilý rajče, ale stále bude k jídlu. Hnilé, tady jsem ještě vlastně nikdy nebyl, tak proč bych tady nešel, že jo? Chyba na mě někdo to se tam nic nenajdeš. Ty jsi to hrál? Jo, vlastně myslím, že jsi to hrál, jo, tady jsou záchody pro vězně. To je sejto na brambory, tady druhý sejto na brambory. Když potřebujete hrubé brambory prosítovat, tak je prosítujete na ty méně hrubé a pak z tohohle vylezou hranolky a ty vás snaží zabít. No já se bavím o cirklu taky částečně, takže musíte stíhat, musíte dneska vážení stíhat. Ježišmarja, ono to jde ještě níž. Ty krásu. Mám rád, když mám 1%, nejsem žádný tlustý smrad. Když si prdnu, tak smrádek na Vánoce je sám. Tak já to vůbec neznám, odcházím, way out. Tady vůbec fakt asi nic nebude. Nahoru nejdu ještě. Já vím, že jsem říkal, že půjdu na ulici, ale mě to zajímá. To jsou prečny z 19. století, na kterých se vlastně dávali takový slaměný madrace, to se vycpalo. Bylo sešitý vak a vězni na tom spali. To není žádný vejmysl, klidně si to najděte. No, utíkat nemůžu, protože mám 1% hálek. Měla kukuřice, fakt tu nic není, já to prozkoumávat nebudu, takhle bych se nikam nedostal, už je to 13 minut a já nebudu streamovat tak dlouho, že jo. To si půjdu radši zapařit Minecraft. Tyhle dveře jsou záhadný, Silent Hill? Ne. To je vězeňský apartmán, tady. To je zvláštní. Vidíte to taky? To jsou její vlasy? Já bych se teďka jako být ve skutečnosti v té celé. Tak bych se asi trošku, no, pustil bych trochu hnědého kečupu. Tak a teďka odsaď ven. Nahoru, ok. Udrž váři, potřebuji upravit baterku a trošku upravit ty drdoly, co tady mám. Zacuchalo se mi to. Anthony, no, tak ne, no. Oni jsou asi našňupaný. Ani nevím, jaký level mám už. Takže kosmetický, jo, já jsem chtěl ten medkit, že jo. Kde mám tu svoji bedinku?
Uhni, sičáku, tady mám bednu. I need water. No, skončil jsem z toho důvodu, že ono to stačilo, účast byla docela dobrá a já jsem byl utahaný a chtěl jsem se dívat na pohádku. No, tak jako proč bych se nedíval na pohádku? Kouzelný park, nebo tak nějak se to jmenuje. Já jsem na to byl zvědavý a tady mám svoje děti, tak musím to využít. Takže já nemám asi medkit. Bych ho mohl koupit. Od koho koupíme medkit? Já už si to nepamatuju. Hej. What can I do for you? Koupit. Jídlo, medicals. Minimálně 1. Maximálně 2. A hledej. Nikde nic nenalezeno. Samozřejmě, že tady tradujete a někdo vám to prodá, někdo ne. A vy můžete tradovat taky, takže co bych já mohl prodat? Hadry, budeme chodit na haty. Okay. Dobrá, nemůžu nic koupit, nic prodat, jdu se podívat na ulici. Budu se možná bát. Jo, všechny mrtvoly, počkat, tady si vzpomínám, že jsem v nějakým baráku byl, ale radši jsem utek. Takže to nebude vylučený a možná budu mít štěstí. 90. Kolbounu. O, do prčic. Ty vole, teď se... Haha, neprší. Do háje. Helej. Dělej! Já už nevím, jak se tady mám bránit. Já můžu utíct. Žízeň, hlad, mrtvolnej smrad. Ty vole. Sice nábojují tyhle potvory, ok, v každé místnosti jsou zombíci a pak se ještě... Ahoj, respawnujou. Já se asi odpálím, vážení. Dobře. Víte, jak je to špatně vidět? Hej. Tady můžete přijímat questy Britney Spears ve hře? Cože? Ahoj Britney. Potřeboval bych nějaký prachy, abych si mohl koupit nějaký healy, víš co? A jestli nemáš healy, bude stačit trošku vody a mouky. Já si z toho udělám menší opatření. Tak, díky. Moc jsem si s tebou rád pokecal, ale už tady dalšího nic není. Joj, jinak by to svítilo. Takže se nerespawnujou až později. Odejít, nechci. A už. Koukám, mě zabil ten horor. Kde mají tu televizi? Když já jsem ti říkala, že máš chodit brzo spát a nekoukat na ty šmouliky. Stará, prosím tě, zavřej kušnu. Já jsem ti říkal, že máš koukat na tu Esmeraldu. Prej ti to gumuje do zelena. Ale víš, já tě měla ráda. Tak teď jsme se rozsekli na půl, no. A seš bez ruky. A zbytek si domyslete. Tam je takových možností, dejme tomu, já vám dám vodítko. Jo, tady by mohlo něco být. Ne? Bože, já potřebuji medkit. Ona umře buď na hlad. Půlka televize. A tady. Prosím, zase tam budou blbosti. Zlatý klíč. Ano, chci zlatý klíč.
Chceme zlatý klíč, vážení? Chceme zlatou cenu? Ne. Já jo. A vy ne. Ale bože, kde jsou ty dveře? Šedivý, hrajeme černobílý film. No víc tady není, no. A to jako já s tím nic neudělám. Jako nevím, ale už jsem o tom přemýšlel, že circle, to v češtině už teďka nevím, ten překlad. Ze zombíků by měly být nějaký věci, hele. Střílejte radši do těla. Sice je to více nábojů, ale je to jistý. By měly být věci. Počkej, sebrat. Ještě tam je jeden. Tak do kozy to funguje. Nemáš ruku, ty vole. Jsi ze Superstar. Těch nábojů. No ani nevím, co jsem... Hele, máme... Přišla mi pošta. Z něho nic nepadne. Tyhle osoby... Takže... Ježiš, už zase... Prosím, prosím. Inventář. Zlatý klíč. Bonhit, vzít si čepičku. Bandáže! Já myslím, že nic nemám. Tak ještě by to chtělo vodu. Skill efektivita. Jo. Tak, teďka vypadáme jak já. Odejít odsaď, počkat. Já myslel, že jsem odešel. Máte si obraz na dovolenou. Největší rande vašeho století. Oni se probuděj. Ahoj, paní domácí, prosím vás. Já vám platit už nebudu. To prčic. A do vaginálního šroubu. Jo, ta se zavrtala. OK, tady máme konferenční stůl. Na poštu a tak. Steak použijem. To bych měl, a už jsem na to líp. To. Nikl. Mám krvácení nebo co? Tady nic. To je prázdný. Můžeme pokračovat. Vysahej na to, nebo mi budeš ovládat hru, jako. No jo. Jo, senátor, no. A tady patří zlatý klíč, tak tam budou zlatý hadry. Pane, proč tady odpočíváte? Co tady? Sodu? Určitě, napiju se. Nemám takovou žízeň. Počkej! Byla moje. Streamuje spolu. Jo, takhle. On ho to nebaví, on je vygumovaný na F-more, takže to je těžší. Velký klíč nemám. Zlatý klíč, tam by mohl být velký klíč. Jinak věci se tady rozbíjejí, co si tak pamatuju, to je klasika. Představte si mobilní, jo. Nikdy jsem tady nebyl a vím to. No jako F-mort, no. Není dobrá party, když nejsou dobrý lidi. Tu se jde. Ježišmarja. Nahoru. Do prčic. Dolů. A pryč.
Počkejte, oni mě budou žrát, i když budu sbírat. Já nemám nic, co bych mohl použít. Tady nic není. Jo, tam jsou dveře. Ne? Počkej, kudy dolů. Fuj. Se podívám. No to nejde zatrhnout, to je ani náhodou. Niko, já si chci něco vzít. Jo, tady mám záznam, co se tady vůbec dělo? Ty vole, oni chodí za mnou. Onem, kudy pryč? Dolů. Tak, ještě jeden vyskočí, já se úplně po... A to jsem to tady neprošmejděl celý. Musíte mít štěstí, abyste se odsaď dostali, ale já jsem zkušený střelec. Nikdy neminu. A toho si musíte vážit. Dobrý večer. Na dobrou noc. Tak jo, já tě vítám na Twitchi. Emaxio. Olajuma, Macko uško, lebo směšené uško I need water. mám. Huncút som a rád sa hrám. S humorom je predsa fuška. Všetkých detí rád ja mám. To je heslo Macka uška. Tak. To jsme měli, zdárně jsem utekl a teďka co dál? Musím najít náboje. Což bude zábava. Kdybych měl aspoň Picer, tak můžu s tím něco udělat, že jo? Můžu ho tam vymlátit, i když mě čapne. To si tady uložíte, to vám zůstane, když to neuložíte, jste v háji. Ale já jdu znova na ulici, protože se mi tady nelíbí. Ne, říkal jsem na ulici. Ani nevím, kolik mám peněz. Tady je šerifská banko. Aha, to můžeme prodat. A náboje by se hodily, já nemám prachy, že jo? Ne, počkat, to mám já. OK. Můžu z toho udělat scrap. A nemusím to prodat, se mi to nemusí podařit. Mám 80 babek, tak jo. Počkat. 20. Potřebuji nějaký náboje. Ne, to nechci. Tohle už vypršelo, proto to nemůžu prodat. Dobrá. Koupit. Nic tady není. Ámo, kámo. Prosím. Minimálně jeden babek, je do 20. Hop. Hledej. Jo. 40. 30. Kolik si mám koupit nábojů? Kolik se vyplatí? 43, 150, to je moc, měl bych 100 nábojů, ale nemám 100. Tak rozhodně 39 je lepší než 43, sorry, než to. Já už to pak doufám, že jsem si, koupil jsem si správný ámo, kámo. A jdeme na ulici. Tak nám zmizel. Albon. Kámo, stůj. Můžu mu poslat i zprávu, můžu s ním tradovat na ulici, což je super. Dešník si neberu, není potřeba. Samozřejmě, že by byla potřeba více staminy a takových těch věcí. Doufám, že se mi tady všechny vymydly, jo.
Já už ani si nepamatuju, jaký jsem měl challenge, prostě jaký jsem měl úkoly. Mission. Jo. Oni si tady jezdí v káře a já nesmím. Moje auto. Cestovat. Strukblend. Tady to bude fakt hnusný. Taková popelnice, ty vole, já jezdím na kole, hovada. No. Toto je žigulík, bez kolík. OK. Vážený pane žigulíku, co to máte na pytlíku? Mapu tady nemáte, takže zkoumáte. Co tady vlastně na sere hledáte? Hledáme loot? Hledáme nějaký mrtvoly. Ale jsme to vyčistili, ten nakažený svět. Musím se vrátit, než přestane pršet domů v 5. To je jako kdyby tady jezdili pijavice po ty obrazovce, když to stejká. Fakt šílený, ale jo. Já jsem byl rád tenkrát, že mi poslali klíč. Jako to udělal Ubisoft, to se mi stalo. Teďka nedávno, ale vy jste to neviděli. Opouštíš zónu. Tady nic není, jo. A tak jsem to odstreamoval. Superová hra. Tam bychom mohli ještě. Když já nevím teďka, jaký mám úkoly. Benzín nemám. Ani 1 galon, ok. Něco tu musí být, když se můžu. No, když tak se vrátím na stanici, půjdu tam vylutit ty baráky, pokud možno mám 41 nábojů. A tak se uvidí. Teď ti nějak za... Už jsem se lek, že tu nikdo není. Ten tanečník, OK. Asi radši počkám. No a z tohohle nemusí vám padnout prostě vůbec nic. Už něco vypadlo. Prosím, dej mi ketchup. Dej mi víc, ať se mi kouří suši, co chceš nic. Pak se vracím do svých káry. Hledám zombie, to jsou čáry. Začíná mi žízeň a to venku prší. Já nevím, proč se nenapije. Já bych řekl, že se nenapije z toho důvodu, protože je to toxická voda, která tady padá. Jak vážení, mám zhruba, mám novou skladbu. Zase jsem z toho nervózní. Jako klasicky. A proto občas melu hovadinky. Ale jinak všechno v pořádku. Kdyby tady byla zlatá truhla, tak řeknu zlatý oči, ale zlatý oči od kachny. Jo. A nic. Víte, že maser nesnáší zlatý vejce? Věděli jste to? Ne, nevěděli? Tak jste si nečetli nějaký noviny. Teďka běží mě porodit. Já ještě na světě nejsem. Tak proto, řekli byste, že ta lokace je takhle veliká. Já už ani nevěděl, jo, tamhle. Tam je moje kára. Moje auto, moje auto. I když je zmoklá, tak je vlhká. Cože? Vy nevíte, kde jsou nějaký zombíci? Je to úplně mrtvolný, hele, tamhle vypadá, že nějaká... další sloup. Jo, odejdu. Jedeme zpátky. Tam aspoň v baráku je něco zatím.
krpte svýho psa a pak se mě ptejte. Hele, tady jsem nevybral mrtvolku. A tak tuto zbraň nemám. Jsem myslím prodal na začátku. Jsem říkal, že s ní hrát nebudu nebo něco takového. Tady jsem byl, ale nevylučil jsem to celý. Oni ty baráky jsou pojmenovaný skoro stejně, takže vážení. Narozeniny. Fuj. Jo, nechrápej nahlas s otevřenou husou. Tak, trošku vody. Nevím, jestli ten bug tady ještě zůstal, ale když jste se vrátili po nějaký době, což fakt byl bug, tak jste si mohli vybrat stejnou mrtvolu. Tady už nic nemám. Dobrá. Zabiju rádio a budu člověkem. Pinocio. Zabij rádio, aby se stal klukem! Jo, a pak mi napiš jednou rukou si vypij to pivo, kterou nemáš, tak super. Už udělali, že se vypařuje, super. Uj, taky jsem selek. Jo. Tady jsou ty zlatý dveře. Po dědečkovi. Ty kráso, tenhle. Já mu pomůžu, třeba se přidá. A... To nestřílej! Láčku, polip mě! Ne, nechci! Teďka hraju televizní program, kurde. To prčic. Dělej, já nemůžu utíkat. Jo, ten je můj, kámo. Terč. Jo, on nemá jazyk jedovatej. Tratil si 50 expů. Jo. Zbylo mi 9 nábojů a všechno, co jsem měl při sobě, tak jsem ztratil. Super. Co si mám vzít? Podpora, bla bla bla. Jo. Nechci nový úkol. Já krvácím, chápeš? A to nemám menstruační cyklus, jako. Ach jo. Tvoje baseballku jsem si tady ukládal, co si vzpomínám, ale já jsem to asi rozbil. Pust mě. Okay, nový mail. On už neexistuje, to je škoda. Deset babek, jo. Jo, viděl jsem nějaký prachy, můžu si koupit náboje, což je super. A můžu si koupit i medkit, ten bude drahej. Velice drahej. Paneče. Léčivo, 4 holky k tomu, rohlíky. Dám si to jenom, a neříkám díky.
že od dolaru do 20. První kit. Jednoduché, 14. Tablety. Snad mě to bude stačit, ale musím si koupit ještě náboje. Uvidíme. Prosím, pěkně, prosím. Jo. Mám takových 25%, to mi bude stačit chvíli. Já. Ich jaj. Takže. Medical, cloaking, ammo, kámo. Dolar a hledej. 20 nábojů, víte jak to tady lítá. Cože? Vidíte, 28 nábojů a budu platit 40 babek? Ani náhodou, kámo. Tak. Hurá na to potvoru. Co máme na dvoru? To bylo. Až tam vzadu ten barák, co? Ne? Tak to bylo tady. Týpek mě určitě vyčesal, pokud umřete, může vás vybrat. Pokud to zůstalo. Já nešel zatím nahoru, že jo? To mě vylutil tu potvoru. Jo. Do prčic! Řezník! Přebij to, ty potvoro, dělej! Já se nesmí chvíli hejbat, jinak ona to nepřebije. Jasně. Dobrá. Odejít. Půjdu až na konec chodby. Na konec chodby jsem říkal. Na konec chodby, jo, tady. Jo, pojď. Můžete taky nalákat na chodbu, pokud se vám to podaří, teďka budu za dveřma. Jo. Dobrý. Úsměv. To byla Sibiř. Přepínám. Kde pak máme vítr? Vítr je veliký. Špatný dveře a špalíky. Ahoj. Upekla jsem ty buchty. Jo, to je ten kamarád, co jsem říkal. Dneska asi ne, dneska nevím, jestli to půjde. Možná jo, ale nebudu slibovat, je to takový jo, nebo ne. Zase rifle náboje, ty jsou mi k prdu. Já si je prodám, abych vydělával na ty obyčejný a někam se dostal. Slyšela jsem, že tady je nějaká zábava. To víš, paní. Tady sundávají rychle hlavy dolů. Kurňa, já ten barák neprošmejdím celý. Ne, nahoru nechci, já chci dolů, já chci nahoru. Tak to bylo hodně těsný. Z mrtvoly budem tahat ketchup. 18 nábojů, ale do něčeho úplně jiného. Jak vás tu je? Nás je tu 2. Poprčit! Tak na to už nemám.
Ale taky jsou tady děti, já se potřebuji věnovat dětem, zítra odjížděj, takže... Takže to tady musím vyčistit, což je složitý. Jak vážení, bude se to vždycky jmenovat, když začnu streamovat, pokud tohle budu streamovat ještě někdy do budoucna. Fuj, ty vole, policajt mě vylekal. Tak se to bude jmenovat vždycky základně, takhle jak to je, jo. Pak k tomu budou přibývat dvojky, trojky nebo tak něco. Abych to nemusel hnedle přepisovat. Náhledy si třeba budou lehce lišit, ale jinak to bude stejně. Jo? Díky moc za pochopení. Tak. Já jdu prodat ty náboje. Pak jsou pětkový náboje. Prodat. Ty vole. Tak málo, jo? To... kolik bych tam mohl dát? Česká koruna vůči euru posílila o 130%. To nikdo nekoupí. 180. Tak. Tohle jsem neprodal. Prodat znova. Za 10 ani náhodou. 20. Budeme tak štědří, tak za 20. On to nikdo přece nemusí koupit, že? Ale máte to jako uložené v ledové bance. Jo, já taky budu brzo končit, protože tady nemám moc věcí, co bych mohl dělat teďka momentálně. A ještě mám 44, tak si koupím pár nábojů, zkusím vystřílet ten barák a tím pádem bych to ukončil. Takže jídlo nepotřebujeme, potřebujeme náboje. Zbraně. Ne, zbraně ne. Teďka zbraně ne. Tak pojď. Za 20-18 nábojů, no dobře. Tak vystřílejme těch 22 nábojů. Ale mi to dalo 18 jenom. Jo, já se dokážu sám potrolit. To je super. Ano, tady to je správně. Tak hurá zpátky do pekla. To je vždycky takový, řekl bych, jenom tak na chvilku, protože pokud nemám více questů, tak to nemá cenu, abych tady jakože benděl a natahoval to zbytečně. Tak, kde jsou? Tady někdo dupal. Děda! Mami! Dědo! Mami! Kozo! Erozor! Hlavu dolů! Hlavu dolů jsem říkal, tak, super. Zabili jste mi bratra. To vám nikdy nedaruju, ale koupím vám radši jogurt. Jo, spray, ten používáte na rány a takový, že se vám zatáhne krev. Já jsem teďka už totálně zdravej. Tady ve hře. Ale hladový jak pes, asi bych si dal kousek syrového masa. Takže buď sem, nebo sem. Já půjdu nejhřiv sem, ať to mám za sebou. Říkám nějaký herní švajmaker.
jste tady pařili? To bude asi F-čor. Figurína mrtvá, bože. Mlíko. Aspoň nebude žízeň. OK, to mě na chvíli zasytí. Z dalšího tu není. Kouknem tady k tomu stolu. Nahoru a dolů, kouknem se k tomu stolu, pak pojedeme dál a pak, abych se neptal, tak. Jo, jeden stoleček, já mám vyfajtěnej jeden domeček. O, nějaký hádry. Tady další ještě. To nepotřebujeme. Tak rychle zpátky. Co nepotřebuju, tak uložím do bedny. Všechno jsem prošmejdil. Vypadá to, že jo. My to radši zběhnem. Jo, tady nic není. Vykradená skřínka od týpka. Fuj. Vůbec jsem se tě nelek. To je prázdný. Nemusíte mít lidi v přátelech, abyste hráli tohleto. Možná, že bych mohl přijmout ten quest, ale teďka nevím, kde jsou questy. Cosmetic Private, charakter. Hledat nechci, jo tady. Coopertown, to je Coopertown, Nicky Hogan, zlo, vlastně, ne zlo. Najdi evidenci mrtvých a vrať se do Bridgetown Hogan. Jo. Brightness Hogan, nebo k Brightonu Hoganovi. Přesněji. Dalbone, Receiver, jo, zvednout někoho, dostaneš odměnu 345 a 1000 expů. Tak jo, tohle si nechám na příště, já si to akorát savenu. Abych nepřišel o ty věci. Pojď. Ještě vy běžíte na baseball? Baseball! Vy nevíte, co to je? Teď máte ty klacky. Ach bože. Stačí jim jeden, ale musí ho držet ještě v ruce. To je šalený. Tak. Koukám, tady někdo pěkně prdí. Jo, takhle jsem vypadal na začátku streamu. A takhle vypadám teď. Jo, super. Kdybych ho mohl střelit do hlavy. 486 tady. A ať ukládáme, stakujeme. Poškozený. Ani nevím, kolik se toho tam vejde. Ale něco se tam vejde. PGčko to nemám. Jo, minus 1 poškození plus 10% v inventáři. Tak, 10%, já jsem se koukal tamhle nalevo a vy to nevidíte, takže i když tam ukazuju prostě, co mám v inventáři, tak jsem ukazoval na inventář a ještě 10 věcí tady můžu mít. Toť všecko z Dead Frontiers 2 a pokud se vám to líbilo, děkuji moc krát, že jste tady byli, bylo vás tady docela dost, i na Twitchi moc krát děkuji za follow, i když
děkování je moje úcta, i když nepoděkuju, tak děkuje vlastně třeba Streamlabs. Tak, toť všecko zatím, i Streamlabs Elements. A nezapomeňte psát na YouTube komentáře. Kde mě můžete najít? Můžete mě najít na Instagramu, tam na Instagramu, pokud mám čas, tak se postují některé věci, které se nezobrazují třeba na fanpage, Facebooku nebo na Twitteru a tak. Snad jsem vysvětlil všecko. Krásný zbytek dne a ještě později přijďte na stream. Díky. Budeme hrát Pixels.